Tady je čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dnešní video bude ze hry Farming Simulator 2013 a jdeme na to. Kde stáhnout hru vám dám když tak do popisku videa a první vás to období. Takže mě to vyhodilo jakoby do traktoru, ale první budete muset si vzít tady asi tenhle traktor, nejspíš to na to bude nejlepší.
Takže já dosekám tohoto pana. A potom... Pokud budeme mít nějaký prince, tak bychom... Nebo jak bych vám ukázal, kde koupit ten shop, pak ty stroje a to dále. Pak bych natočil asi nějaký tutoriál, jak stáhnout tuhle hru. A pak bych natočil další tutoriály, jak využít ty mody. A pokud byste chtěli další videa z tohohle, z téhle hry, tak vám to pak natočit ještě tak další díly. A pak bych neviděl, co bych nenapíšel. Pak dneska natočím nějaký videa ještě z Energence 4. Možná bychom si zahráli stěhovou hru s kámošem jako multiplayer, což by mohlo být docela dobré. No a asi tak nějak. A teďka musíme do toho našeho traktoru.
teďka jak jsem jel nahoru, takže to nedává trochu smysl, ale budíš. To trochu odrychlili, tak... Tak nemůžeme dělat zvukovat. Tohle to máme, jak nám to seká. Tohle... Teďka nevím, jak se dává mapa. Ale samozřejmě tohle to můžete dát jen takhle. Sil. Nebo byste to pak mohli tady se někam. Nezastavíme, no. Teďka můžeme jít tady třeba vybrat do bankomatu. OK. A tak já jsem tam ty peníze vložil. Pardon, se omlouvám, jsem zmáčknul zase kvéčko. Tady můžete něco prodávat, no. Tady vlastně máte vstup do toho krámu. To vidíte jenom takhle v rychlosti, jak to tady mají oni.
надад хэлээ, надад өвг надаа маж надаа аа. Отон тариош мата на вибер тэй тракторы. Třeba takhle, tady kolik to má koň a tak dále. Nebo pak takhle, tyhle ty naběračské stroje nahnuji a tak dále, lopaty a nebo tady kombajny. Tohle to má 5,4 metrů. To má 7,2 metrů, to bychom si mohli koupit. A tady bychom si prodali toho mýho kombajna a tohleto. A myslím si, že bychom si mohli koupit na to tohle toho kombajna, ale já na něj nemám. Takže si prodám tyhle ty traktory. No, pak tam můžete mít třeba i zvířata. No takhle. Si prostě kliknete, kde máte fertilizer a tak dále. No tady máte různé. Energie to, a to by fakt už chtělo podle mě asi s modama, protože ty peníze, ty by se asi těžko vydělávaly. Tohoto je na mody, ty tam ještě nemám, no. A tady co máme my, tohleto, to si můžu prodat. Sečku taky, tohle ten pluh taky, tohleto taky. A vlečku tu bych si mohl taky prodat, tohle. Tohle to bych si taky mohl prodat. No a teďka se podívám, jestli už mám peníze na to. O kombajna. No, ještě nemám. 219. A tohle to stojí 265. No prostě to takhle koupíte, aspoň tu jednu věc jsem vám ukázal, a to pak se vám objeví tady v krámě, na tom parkovišti obchodu. No, a pak už můžete normálně zkoupit toho kombajna, tak to zapojíte. V traktoru to asi těžko půjde, tak víš. Takhle si k tomu přijedete, zmačknete takové jako atak, aby vám to dalo na to. No a máte to tam, pak můžete zase na to pole. Máme ještě ukázat. Jsou mysle, teďka hodně nechci klid natáčit. No, tak asi nějak takhle. Tady to jsme všechno prodali, právě proto to tady už nemám. No, takže já se tam parkuju někde. Nevím kam. To jsme to pěkně ukončili, tak. Že si najdu třeba takhle, no. A to by bylo z dnešního videa zatím všechno. A zatím čau čau. Vidím se u příštího videa. To bude obložit mody a tutoriály, jak to stáhnout. Takže čus.